Takže čau, já jsem Solfix, dneska jsem tady zase s Narou. A my si zahrajeme Stud Bros, je to něco jako Super Bunny Bros, pokud se to tak jmenuje na Steamu. Hrál to Gamer Ament a je to za mě docela dobrá hra a jo, můžeme jít na to. Zapomněl jsi něco říct? Ale co jsem zapomněl? To říká každý youtuber. Takže lidičky, dejte odběr, like. Jo, můžete dát mě odběr na můj kanál, můžete dát like. Narovo TikTok dám do popisku a jeho Instagram a můžete mu dát follow na obou sítích a jo, jdem na to. No nic, jdem na to, můžu nějak chytit tebe třeba. Můžu. Uj, oh shit, uj. To já zářím. Jo, ty nemůžeš ode mě být moc daleko. Máme první level, tak jdeme hned na druhý. Já jsem úplně lost. Ale ty máš ten klíč. Proč zářím? Jo. Jak se dostal tam nahoru? To musím takhle. Musíš přeskočit. A jak? Musíš prostě přeskočit. Počkej, jdi na druhou stranu. Dej mi chvilku. Já jsem postižený. Já jsem udělal backflip. Jo, takhle. Já mám to. Ty vole, to trvalo díl, než by mělo. Dobrý, mám ten klíč. Počkej. Tak. Ty vole, to je tak retardovaný. Jo, damn. Bam. Ne! Dobrý, tady je revive. Oh shit. To musí být takový pain na tohle koukat, já jsem úplně lost v tomhle. Ty vole! Jaká to rozdělalo oba dva. Počkej. Teď, taky. Teď, já jsem mrtvej. To nestíhám! Ty musíš počkat, až to bude dole. Jo, já vím, Ne. Skoro. Teď ne. Teď. Dobrý. No. Klíč máš? Ne, nepotřebuješ. Ale v té originální verzi na Steamu si sbíral ty mrkve, ne? Ok, už to možná trošku umím. Jako jsem ta, už to neumím. Měru! Ty vole. Dobrý. Já jsem debil. To bylo to na začátku skoro. Dobrý. Víš čo? Musíš tak. A. Ty vole. To jsem hodil. Já to odletěl. No, jaký trickshot jsem dal teď? Minuta 35. Ty vole. Ne! Tak teď to bylo hodně close. Ty vole. Já jsem debil. Co? No! Teď tak. Teď. Pauza. Bum, dobrý, mám to. Ani se radši neptejte, co jsem teď dělal, to vypadalo hodně goofy. Oh shit, dobrý. Běž. Neumřu. Neumřu, vole. Ty čo? Já se snažím. Já jsem na to budu koukat vždycky. Musí já pozvat, či to máš dozadu. Jo, já vím. Počkej. Teď chcípneš, počkej, bum. Bacha, ještě nechodíš, no dobrý. Ty vole. 54. Ok, 54. Ok, není špatný. Mio, shit. Tak jsem rád, že jsi z toho všiml ty, ale já ne. Já se omlouvám lidi, já nevím, já můžu být jenom youtuber. Já nevím. Teď je tady úplně to stejný. No, teď je tady úplně to stejný, akorát, že máš ještě díru mezi tím. Máš ještě mezi tím díru. Dobré, ale je tady checkpoint. A jo? Dobrý, tak to jsem dal. Wow. A spadl jsem. Já jsem na začátku! Dal jsem! Nedal. Dal jsem! Já to mám na videu, dal jsem. Ale teď jsem si ho dal znova, jo? Bum, tak dobrý. schválně, jestli se mi to zase nezapočítá. Bum, dobrý, nice. So. Já jsem debil. Dobrý, už to mám, musíte být zelený. Nechtěj se. To je dobrý. Ty vole. Oh shit. Já musím dát pomoct. Já se snažím. Dobrý, teď. No, teď, ne! To je jaký backflip. Ty vole. Dobrý, tady to vystřihni. Já to momenty nebudu střihat. Ty vole. Ty vole. Dobrý, já se tam překutálem takhle. Já se snažím, vy lidi, já bych rád řekl, že to dělám schválně, ale ne, do prdele. Máš to schválně. Ale nemůžu, kámo, já... Dobrý, nekutálej se, dobrý, stačí. Počkej, teď lock in, takhle. Pojď. A teď, tak nic. Ty vole. Počkej, takhle. Dobrý, pojď. Au, dobrý. A jo, máš horší.
No právě. Bacha, bacha, ne, ty jsi měl do pozici. Ty vole, Ty tady vole, bude. teď od začátku. Ty vole! Počkej, takhle to skipnu. Ne, Tady jsem vybou. takhle fakt ne, ty vole, ne. Dobrý, pojď. Proč to vyskočilo tak málo? Co, jak chodíš? Co to bylo? Mě nechodil, vole. No, tak tohle musíš vystřihnout. Pojď, ty to děláš na schop. Ne, já se snažím. Já se ležit snažím, počkej. Ne, nechoď. Lock in. Pojď. Ne. Počkej. Ne. Dobrý. Ještě ne. Počkej, já Ne. Počkej, já vím. Musíš se počkat na momentu. Počkej, já se snažím posunout až dozadu, takhle. Jo! Dobrý, bacha, ne, jo, ty píčo! Dobrý, to bylo na první pokus. Další! Dobrý, mám to. Dobrý, já jsem... Kurva. Mám to! Hele, checkpoint. Ne, jak to? Ty vole, tam je včela! Tady je včela, která tady lítá a zabije tě. Dobrý, konečně. To fuck. Mě odbouchla ta včela. Ty to máš? Nemám. Můžeš ji přeskočit tu včelu. Do prdele! Kurva! Podle mě nějak půjde přeskočit tu včelu. No jde přeskočil, musíš to timovat. Yes, mám to, yes! Dobrý, teď, dobrý. Tak to bylo lehčí jak tamto. Jenom jsem nebyl retardovaný. Já musím... Co? Je tam díra, jo? Jo. Jsem rád, že jsme to připomněli, ale stejně jsem spadnul. Ty vole. Opa. Ne, tady je ta vosa zase, kurva, ne, vosa ne. Schnilý. Do píči schnilý. Není to tak deep. Oh shit. Dobrý. Je to tak deep. Dobrý, tady je další vosa, já si počkám. Nebudeme riskovat. Sice risk je zisk, ale pro mě ne. Ty vole, ne. Tady je nejhorší, že tady je jenom jeden checkpoint a ten je... Ty vole, to má... No nic. Dobrý, našel jsem strategii. Jakou? Já jsem debil! Musíš se lehnout, když přijde ta vosa. Já jsem se medle lehnul a stejně mě zabila. Ještě blíž. Pojď. Yes, takhle je to perfektní. A skočím! Yes! Teď ještě tady to. Další vosa letí. Můžeš počkat v tom další vosa letí, takže tam je další. Je tam totiž hnízdo. Další vosa. Tam byl checkpoint, já jsem se ho nedal. Jesus. Ale našel jsem strategii. Dobrý checkpoint, ale myslím, že padám dolů. Tak jdeme spektatit naru. Co děláš? Pojď to dáš. Tam pojde další vosa, to nedělej, to tě zabije, dobrý. Ty jsi takový laker. Ty kdyby se skočil na ní. Dobrý, tam už je konec, to jenom proto, proroluj. Hlavně tady nespadni ty idioté, no dobrý. Proč mi říkáš na mě, idiot, vole? Tak to, ten klíč vem. Jo, do prdel jsem nevzal. Já jsem ho vzal. Zase vosa. No, tak se... Dáš se prdel? Já to musím přeskočit. A jak? Ty vole. Já tak tohle si jak přežil. Dobrý. Opa. Ty už to máš? Jo. Ty vole. Tenhle level je docela těžký, no. Ale tohle proto je nejtěžší. To je dost možný, no. Není dost možný, vole, to je určitý, vole. No, vidíš, good boy. A musíš tohle přeskočit, jak kdybys... Že máš skočit a frontovat, jakože skočit a jít dačkem, já jsem na to zapomněl. Já bych rád řekl, že neklep farmem, já jsem prostě jenom takhle retardovaný. Oh shit. Ty vole, tak to, no ty tady umřeš, čum. Ne. Bacha, vosa tam bude, vosa. Jo, uvědomuji si to. Do piče! Teď ne. Já se počkám na vosu.
Pojď. No vidíš, počkej si, až projde vosa. A skoč. Jo! No! Dej si skoč, dej si. Dobrý! Koko! Tak a víš, že si máš lehnout, jo? Jo. Ty vo. Já jsem neměl nohy, já jsem Páťo, neskákej, až za tebou bude ta vosa, tak teprve skoč, jako pro boost. Jo, uvědomuji si to. No, vidíš. Ty vole! Já to jak to bylo. Nevím. Dobrý, ne! Bacha? Dobrý, jednou si skočím, tam je ten úl, tak Bacha. tady to zahraju safe. Dobrý, a to už dáš? Ne, ty vole, to byl close. Ty pičo, 8 minut. 8:07. A tak tohle vypadá docela easy. Dobrý, tak to bylo easy. Co tady? No, dobrý. Neměli jsme vzít nějaký klíč. Co, jak jsi to dal? Tam je klíč. Kde? Mně to nejde otevřít. Tam. Ty vás, jsi takový zmrt. Já se nemůžu ale dostat k tobě. A tak jak to mám asi otevřít? Jdeš dolů? Jasně, jsi tady. Jak jsi to udělal? Hej, vidíš, to jde jenom tobě? Já tam mám bariéru. Ne, za prdel. No. Jo. Dobrý. Ne, to ne. To nemohli udělat, to nám nemohli udělat. Dobrý. Yes. Tak to bylo easy. Dobrý, tak to bylo. 2 minuty. Let's go. Zapomeň na těch 8 minut. Mě bolí hlava, actually. Já nevím, co se mi děje. Oh shit. Tady zase ta tvoje oblíbená mržíš s dírou. Mržíš s dírou. Jo. Co je mržíš s dírou? No, ne, není to díra. to. Ne. To nedám. Je to přesně to. Tady budem dlouho. Ne, vosa. Zase! Checkpoint. I can gun you by. Tohle to je oblíbený. Pojď, skoč. Dobrý, už jsem v tom lepší. Tak to. A teď si já. Oh shit. Okay, ty to neposer. Já jsem debil! Neposer! Dobrý, zůstaň takhle. Tak to jsem byl jak Lucky. Tak pojď. Dobrý. Pojď. Ne, já mám tady to zabugovaný. Tam dole. Dobrý, jak to bylo? No. Jsme na další. Máme jiný level. Jo, aha. No. Čekej. Jo, aha. Dobrý. No a teď já, jak to udělám já? Aha. Já můžu, dobrý. Počkej, proč nás to nezabíjí? Nezabij, protože já to držím, ty debil. Ne, ale mě to jakoby rozcvaklo a furt žiju. To pojď. Ty vole. Okej. Já jsem byl skoro na konci. Dobrý, to mám. Dobrý, huf. Dobrý, máme tak to bylo easy. Ty nemůžeš tady. Jo, protože je to žlutý, jasný, už to chápu. Dobrý, teď to další. Dobrý, to mám, teď tu třetí. A teď tu poslední. No to už bych možná vyskočil. Jo, dobrý, já jsem to vyskočil. Jasný, a teď pokračujeme. Jasný. Dobrý. Okay. To byl dost dobrý level, kámo. Nice. Ty vypadáš jak šmoula totální. Ne, jak mimoň, oni jsou žlutý mimoni. Dobrý, jo, tak. Ty musíš tady. Jo. Já jsem v zemi! Musíš mi to hodit na zem a já to musím vzít nějak, ale ne... Ty vole, ty jsi to dal moc daleko ode mě. Jako blíž už ti to asi nemůžu dát. Nechceš nový level? Ty vole, nemůžem nový level, my se pak nedostaneme dál. Ty vole. No to už je otevřený jakoby no. Ale ty jsi bugnutej. Zkus skočit prostě. A co si myslíš, že dělám? Hele! Nice. Nějak jsem to dal, ale nevím jak. No, a jsme v piči. Musíš debil. Já jsem takový dement. Ty musíš hlavně jít nahoru. Nemůžeš se na mě skočit. A mě to přestává bavit tenhle level, to je tak zabugovaný a... Já když se aneklipnu ten klíč, tak mě to docela boostne. Počkej, já něco zkusím. Cnej, ty ho můžeš hodit. Počkej, nemáme ho přehodit na toto. Jak je tam tamto? No tak to si děláš prdel. On je nahoře, koukej na ten klíč nahoře. Co když je to tady takhle schválně, musíme se dostat tam nahoru a vzít ten klíč. To podle mě není schválně. Můžeme to ještě jednou restartovat, ale musí dát pozor, co přeskočíš. Tak, tohle, už ani nevím kolikátý pokus. Teď jestli to poserem, tak se odhalím.
Dobrý, a teď musíme to zanalizovat. Já musím jít sem, jo. Ty mi musíš přinést ten modrý. Dobrý, já si ho vezmu. Jo, no. Dobrý, co teď? Klíč. Jo, jasný. Neříkej mi, že potřebujeme ty klíče. Počkej, ty jsi červený, ty... Nemůžu zase, můžeš to. Pojď tady nahoru a skoč na to, jestli ti to jde otevřít. Nastav se tam. Nastav se. Ty jsi takový rjeblej. Co to je za plot, a tam je plot, prostě do toho skočím a mi to... Dobrý, boom. Jo, nice. Dobrý, konečně nějaký program. Jasný, chápu. Tady je zelený klíč, ten budu potřebovat. Počkej, nech mi to ještě. Dobrý, mám klíč, ale tam je klíč, ty debile, proto tam jdu asi. Jo, aha. To dej. No, dobrý, pojď. Jo. Jak to prokop? No konečně. Máme to, yes! Nejhorší level, ty vole. Tak to bylo fakt jako nejhorší level, no. Tak a můžeme jít na Ne, další. ne. Not this again. Dobrý, a tady to vypadá lehce. Ty mi musíš prostě dát nahoru tu. Prostě vybouch. Takže jsem prostě vybouchl. Co Tak mám dělat ty kokote, vyčáváš ty vole. Já nevím. Ty debile! Ale jak procházíš, ty tam nemáš chodit. Tak co mám asi dělat? Dobrý. Jo, to je checkpoint, jo, aha. Tam to musíme projít logicky, co asi jinýho. Dobrý, můžeme to také prorolovat, to není problém. Tady potřebujeme klíč. Zabij se a ty mě tam vzadu musíš dát nahoru. Ty červený dveře. Tady je klíč, na ten musím já jít. Mě nechcípni. Tak já si prdel. Ten klíč tam zůstává. Tak musíš jít On se zpátky. plazí, on se doplazí. Jo? Aha, on je tam, jasný. Dva dementi nahoru, která Dobrý, máme to. Dopiť! Máme to, teď to. Mám to. Pojď, máš to. Dobrý, Dobrý, dal bych poslední level. Jo. Tak do prdele už. To je. A co dělá, co máš dělat ty? Já mám asi pokračovat, nebo? Já teď já ti tady stojím na tlačítka. Musíš vypnout další fan. Musíš dát další tlačítko, asi. Yes. Dobrý. Teď další fan. Jo, dobrý. Ne, ještě, jo, dobrý. Teď ještě jeden, poslední. Jo, jasný. Dobrý. Kam to jdu? Ty vole, to je tak retardovaný. Co tam máme asi dostat, když nás to kutali po zemi? Okay. Dobrý, mám to. Jak? Dej. Ty vole, já jsem si málem nevzal ten posranej ten. Zachrávej. Ty vole. Ty jsi... No, pak na spike. Všiml jsem si. Jak sám vyhnout tomu spajku? Takhle, no. Dobrý. Dobrý, lidi, máme to. Completed, let's go. Já doufám, že jste si tohle video užili. Jak jsem říkal, dám vám do popisku Narovo Instagram, můj Instagram, Narovo TikTok, můj TikTok a můžete nám dát odběr, like, follow, když tak like na nějaký z Narovo videích a čau. Čau.